Ahoj Fabiáci, dneska bych vám chtěla představit naši novinku na trhu oleje ve spreji. Technologie rozprašování Back on Valve přináší klíčové výhody oproti tradičním aerosolu. Patří mezi ně například udržitelnost, hospodárnost, šetrnost k životnímu prostředí, ale především větší pohodlí pro koncového uživatele. A co je vlastně technologie Back on Valve? Uvnitř každé nádobky je olej ve vaku obklopen stlačeným vzduchem, který pohání olej z nádobky ven. Díky technologii Back on Valve je olej oddělen od hnacího plynu, což nám zaručuje delší trvanlivost oleje. Dochází téměř ke 100% vyprázdnění a obal je plně recyklovatelný. Sprej je poháněný pouze stlačeným vzduchem. Lze aplikovat ze všech úhlů a díky rozprašovači umožňuje rovnoměrný a kontrolovaný postřik. Pojďme si ukázat, jak sprej používat. Před prvním použitím je potřeba porušit pojistku. Rozprašovač nám umožňuje tři typy aplikace: kapku, proud a spray. Typ aplikace určujeme sílou stlačení aplikátoru. Olej ve spreji nahrazuje tradiční vymazávání forem a plechů, zabraňuje při pečení na pánvích a grilech a slouží ke konečnému dochucení pokrmu jak v teplé, tak studené kuchyni.